Ty vole, teď já jsem na těch videohrách závislý. Prosím tě, ten nepoužívačí ty, je prostě dobrý. Já už to nebaví, já se jdu učit. Neboj mami, já to nežišel do mailu a pak až zapnu počítač. Ty, to je drahý tračí, kupuji něco přítelkyni. Super, další Minecraftový let's player. Střílečky jsou nejlepší na gamepadu. Ne, to tvoje máme určitě skvělá ženská. V televizi měli pravdu, hry jsou fakt škodlivý. Jenom docela začíná srát, jak ta grafika jde pořád nahoru. No ty vole, kdo mi zase přepnul to míření z šipek na myš? Že to fakt nebaví. Mami, nechceš něčím pomoct? Ty vole, k čemu by mi byl na dovolený notebook? Doktor říkal, že mám hrát v brailem a asi radši vezmu. Ty diamanty mi překážej v inventáři, šup s nima do lávy. Jo! Mami, dostal jsem ban! Moje oblíbené rozlišení je 800 na 600. Tyjo, to vám řekl, je super, žádný další update už nepotřebuje. Ná, vem si ten lepší ovladač. Já chci světlo ve svém pokoji. Ale mami, to je až od 18, to já ještě nemůžu hrát. Ale já chci hrát na serveru s cheaterama. Cheatery jsou super. Ono zas prší, já jsem si chtěl jít hrát ven. No kdyby ten devil radši ležel a snajproval. Radian Fox je pěkně hnusná. Bože, to je taká nuda, ke to nelaguje. Jo, ty CVDčka mají ale dlouhou kampaň. Vole, tu headku mi dal fakt dost dobře. A ti vypnu počítač. Hoši, time out, přišla mi SMSka. Ale Petře, prosím tě, co jsou to renty? Ty vole, to je jaký borec. Celou hru byl zakempený na jednom městě. To nepatří k počítači. Chlapi, já na Vovko teďka nejdu, mám tu nahou přítelkyni v posteli. To buzeranty debilní. Co? Jak to ví? Brokovnica? Wow, ty jsi teda super skiller. Tyjo, ten Minecraft má tak reálnou grafiku. OK, a kde se jdu spát? Já si dávám pauzu. V manuálu u hry bylo napsáno, že po každé hodině hraní by se měla udělat čtvrthodinová pauza, aby si oči odpočinuli. Jo, Terko, pojď pryč, však nesnáším zbraně. Tím než půjdu hrát, tak si uklidím na stole. Ty vole, konečně jsem našel server s plákama. Yeah! Já prostě miluju dlouhý ukázky. Vidíš ten ping? Wow, 5000. To je úplně super. Ale nedáme potom CVDčka. Ale dneska ne, já chci do čistost mývání. Tak čau. Mami, kdo to je? Ho neznám. No!